Takže, hello everybody, já vás vítám u dalšího videa ze hry Dawn of War, Warhammer 40,000 Dawn of War 2. Já si nepamatuju úplně, kde jsme skončili, i když já vím, že jsem natáčel velice nedávno. Ale, konečně máme nějaký jeromový kladivo, třídenní mise, primární gen a já myslím, že už jsme ho splnili, no dobře. Volitelný cíle a dvoudenní misi. Ho, ho, ho. To půjdeme asi bránit v továrnu, jak to tak vypadá. úplně si to myslím, že půjdeme bránit v továrnu. No, OK. Já sice úplně po tom řetězovým meči netoužím. Respektive já po něm vůbec netoužím. Aha, my už můžeme jít na poslední boj. Upřímně, já chci napřed ještě nějakou tu terminátorskou zbroj. A já nevím, jestli máme... No, uvidíme. Každopádně se to budeme zase snažit splnit na dva nový výsadky tenhle den ještě. Protože to bychom si začali ještě splnit terminátorskou. Protože terminátorská zbroj je prostě krásná. A já myslím, že terminátorskou zbroj už má teďkon i Tadeus. To. Úplně teda, ale mám takový tušení, jo. Mám tušení. A znáte to, tušení je půlka vědění. No, ono to tak teda není většinou, ale to nevadí. Ale myslím si, že ty už máš. Ano, má. Vidíte to? Oni vypadají jako komandér. Takže další je Avitus. A já myslím, že tenhle ten ani nemůže mít terminátorskou zbroj, takže to si nebudeme brát. No víc, já mám takový dojem, že v poslední misi, což jsem si neuvědomil, já jsem měl Dragnautovi a tak dávat nějaký vybavení. Protože já mám dojem, že v poslední misi vlastně máte úplně všechny svoje jednotky. A to mě docela jako netěší, no. Ty doběhni úplně jako sem. Ty by si mohl jako chtít skočit, ty bys mohl chtít vysloveně skočit sem. Hele, kámo. On se teleportuje. Ale no to ne přece. To není fér tady to. A tohle jako nemůžu používat, jo. Jo, aha, já napřed musím jakoby utržit nějaký zranění, jo, tak, no tak to je naprosto jako... Awesome, to je awesome, jako jo. Tohle to bylo taky úplně super. Já doufám, že nám nikdo neumře, protože mám dojem, že posledních pár misí nám v každý misi umřel jeden nebo i víc jednotek. Což mě vždycky dokázalo teda pěkně jako naštvat, upřímně řečeno. Ty se teleportuj, šup, oh, tak to je ovšem rychlovka. Dobrý, tak jdeme zpátky. Já nám použiju tohle prostě. Jako vždy si budeme nechávat tohleto na konečnýho bose, protože já myslím, že konečný boss je vždycky největší otrava spíš. A tudíž se ho budeme snažit vždycky jako dobít velice rychle. Jak můžete slyšet, tak jsem dneska trošku unavenější, jsem unavenější, protože jsem musel stávat dřív než všechny ostatní dny. Protože mi změnili čas směny, respektive nemám dneska od 7 do 3 do rána, ale mám o trošku dřív, o 2 hodiny dřív. Takže abych vám stihnul natočit video, tak jsem prostě... Aha, já tady zabijím ještě něco, co jako není úplně potřeba, jo. Tak to není hezký. Teleportuj se sem, chlapče. Ty se teleportuj sem. A vidíte to, oni mají prostě ten teleport na delší vzdálenost. To asi není úplně fér, ne? Aha, schopnost se nabíjí, no, tak to je super. Jaj, pane bože, Ečko. Jo, aha, on to nemá na delší vzdálenost, já jsem mu dal jenom jakože vítězství místo ty. Soustřeď se, Fitolo, soustřeď se. Zase děláš věci, který bys neměl, ano. Zase děláš věci, který bys neměl. Hoď to sem třeba, mně je to po jedno. Já potřebuju jenom,
Jak vidíte, jak on s tím dokáže zničit i stoletý strom prostě, to by byl dokonalý dřevorubec. Hele, až budete chtít někde posekat les, respektive nasekat dříví na zimu, řekněte Tadeusovi, Tadeus poseká úplně všechno, tyjo, Tadeus je prostě awesome, Tadeus je bůh. No, ale to jsem úplně nechtěl říct, Tadeus je sice bůh, ale úplně jako, si to nemusíme takhle říkat. Ty to tam hoď takhle. Blesk! O, dobrý, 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 dobrý. Tak vy dva utečte, vy dva... Hej, jako, ale co to je? Kde je komandér? Řekněte mi, proč komandér? Náš tank je úplně vzadu. To je vážně awesome. Nechcete mi říct, že mi někdo umřel, že ne? To by mě totiž dost naštvalo. Dobrý. Já mám takový menší nápad, tohle hodíme sem. A já začnu využívat naše miny, já jsem Nikon chvilku nevyužíval. Mám dojem, že někdo umřel, ale budu doufat, že to je opravdu jen dojem. Ty skočíš sem. Plesk, protože si těsně vedle něj, tak bys ho měli vidět dokonce. Ano, on ho vidí. Tyjo, to je super. No, tak to myslím, že asi nedáš, no kámo. Jako já mu do toho nechci kecat, ale mám takový skromný dojem, že s nic životem jako už nedokáže nabít. Tam nám už běží další útočníci. To je nějaká jako nepovinná skupinka, nebo co? Jako tohle se mi nezdá, že to patří do té vlny, která ještě nemá přijít vůbec. Ne, ne, ne. Já mám nápad. A to je tohle. Tak se rozlučte. Plesk, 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 plesk. Ježiši Maria, promiň, já jsem tě neviděl. Samozřejmě, že kecám, kdybych ho neviděl, tak tam ani nelezu, že jo. Teďkon se nám tam objeví mina a mina udělá BUM! Viděli jste to? Tak takhle přesně se dělá BUM. Já doufám, že ten vítězný let si budu moct nasadit místo toho teleportéru, nehezký jo. Kde ten teleportér jako upřímně nepatří plně mezi mý favority. Kdybys mohl dát tohleto sem. Tak. Bezva. A teďkon se nám nějak všichni přeskupíte zase zpátečku. Zpátečku nám nahodíte, přeskupíte se. Správně. Správně. Jo, to já vidím, no. Jako to mi nemusí říkat dvakrát, víš co, to já jako vidím. Dobrý. Ne, to jsem nechtěl, ty jo, už má zase tuhle tu schopnost. Já ji hrozně nerad zapínám jen tak jako pro nic, za nic, protože ona jako celku je dobrá. Je to úplně super schopnost, tohle můžete používat neomezeně, tohle taky nestojí vás to žádnou manu. A trošku jsem nevěděl, že na tohle to potřebuji vlastně nějakhle nabíjet, tak úplně nevím kolikátá jde vlna. Ale jakmile uvidíme bose, tak používáme tohle. Respektive životy bose, znáte mě. Protože jakmile vidíte životy bose, tak ten boss není daleko. To jako... To je snad logické. Weapons ready, tak ty to hoď takhle. Nebojte. To jste tady moc dlouho nevydrželi, hošci, no. Tak a já mám ještě jeden nápad. Tohle hodíš sem. Tak. Ježíš, já jsem takovej preví, tyjo, ale tohle toto je prostě, to já bych zakázal, jako upřímně řečeno, na tohle by si měli dát pozor, třeba povolit ty miny jenom v určitém rozsahu a oni jdou odsud, jasně, takže to dáme sem. Tak. Mrtvej Dreadnought. A mrtvej Dread už je mrtvej, opravdu. A ještě nám tady chybí tohleto. Ono z toho Dreadnauta by mělo něco padnout, já ho nevidím teda, ale já už ho vidím, on je tady. Zabít něco, co ani nevidíte, tak tomu říkám uměním.
No, každopádně myslím, že to máme za sebou. Jak dlouho nám ta mise trvala? Ona nám to vlastně řekne. Takže, automatická továrna zachráněna. Fanatismus není na 100%, jo. No tak aspoň, že jeden výsledek jsme dostali. Ale vysvětlete mi, jak fanatismus nemůže být na 100%. Zabil jsem všechno, co jsem viděl. Jako to s ním mám ještě obcházet mapu, nebo jako já nevím, no tak. Já chci další terminátorskou zbroj. Ano jo. Oni nám vlastně jenom říkají, že úplně super, dobře komandére, dokázali jste, jo počkej, ty už máš. Už to nemůžeš nosit. Aha, 20. Uhni. Ty máš 19, ty máš 18. Ty budeš mít za chvilku 20. Dobře. Ty to nemůžeš nosit. Proč se nemůžu teleportovat s terminátorskou zbrojí? No to mi vysvětlete teda. Mistrovský meč, mistrovská něco. Vlčí vrčení. To asi taky úplně nechci, že jo? No, myslím, že jako úplně ne. Nejhorší na tom je, že já pro Dragnauta nemám tohle třeba, jo? To je prostě hrozně špatný. No, si schopnosti častěji, ale prostě já mu to vybavení dát nemůžu, jako to mě tak neuvěřitelně štve. No, jasný. Já myslím, že někdo mohl mít ty pozice 3. Jo, tenhle má dvě pozice, já jsem mu nic nedal, jo. Cože, já to nemůžu používat s terminátorskou zbrojím. No to je dobře. Takže ty dostaneš tohle a tohle. A Tadeus dostane tohle. Jako, jinak to už nevidím, no. Doufám, že tohleto a tohleto se dá používat s terminátorskou zbrojí, protože jinak... No já mu jinak můžu dát tohle, no. No jasně, na ten stejně nebude používat romové kladivo a terminátorský štít. Takže já s tykom přeletím, tady někde jsem viděl, že můžu získat další terminátorskou zbroj. Ano, tady, tak, šup, na Calderis. Šupsí. A to je tady to, ta orčí věc. Průsvik Tangier. Tak šup, jdeme na to. Šupsí. Máme 17 minut ještě před sebou, krásných 7. Cesta i cíl. My se můžeš splnit společně se spoluhráčem, stačí najít spoluhráčů ke hře a pak zjistit, jaké strategie lze vymyslet, když dva mozky spolupracují na plnění společného cíle. Vyhlazení všech cizáků, aby se ti lépe rozpoznávaly jednotky tvého kolegy, budou mít jeho vojáci obrácené barevné schéma, ale neboj se, všichni jste Blood Ravens. No, jak jsem na začátku říkal, tak máme Cinematics, dobře. To jsem taky na začátku říkal, úplně v prvním díle. Já se jako napiju aspoň. Tak, jak jsem na začátku říkal, můžete hrát se svým kamarádem. Já upřímně nemám žádného kamaráda, který by měl tuhle tu hru originál. Takže já si to s ním asi moc nezahraju. Já půjdu takhle hezky po straně, já to tady nechci všechno vybíjet. Tohle to si nechám až nakonec. Já, ale no tak dobře, no, tak jako když na to trváte, tak jako já to můžu hodit ten granát, no. Jako to není až takový problém, chlapci. To si ze mě dělá někdo tady srandu, ne? Ale víte co, vy jste jenom barák a ty tvoji kamarádi, co v tom baráku nejsou, si mě nevšimli, takže... Takže já se ještě stáhnu, tak. Cyrusy, ty si hoď tohle. A budeme házet granátky, granátek přijde sem. Blesk. Jej, ale já se tam prostě nedostanu. Vidíte to, jo? Oni mi tady prostě postavili stěnu, ty jo. To není snad možný. Umři. Výborně, výborně si je odhodil. Miluju tě.
Teď zrovna tě miluju, protože to, co si teď udělal, to byl úžasný. Ty jsi tě přehodil někam, kam bych se já normálně nedostal. Tak už můžeme jenom běžet, já jsem se tam nejvíc bál opět toho baráku. Znáte mě, já a baráky? Tak, tamhle by měla být. A nebo víte co, já to projdu prostě takhle, takhle to projdu po té straně. A budu se snažit teda, aby mi samozřejmě nikdo neumřel. Máme jednoho člena jedné posádky mrtvýho. Hele, někdo mi chybí, ale on není mrtvej, on je jenom úplně vzadu. Ale on je nějak moc vzadu, jako kamarádi, on je nějak moc vzadu. Počkej, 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 ale když už chceš jít první, tak to tam jako můžeš jít prozkoumat, to já ti rozhodně bránit jako nebudu. Tak, vyběžte hezky za ním, tak. Ale ne. Kdo pak to tady je, chlapci? Já mám očividně lepší stealth než oni. No Devastators bude po ten enemy attack, když tady jsou tyhle ty obludové. Tak, já bych totiž chtěl tohle obsadit. No a jak se tohle to dělá? To já vám netukážu, to se takhle vezme Tadeus a řekne se mu. Tadeusi, Tadeusi. I ty jeden Tadeusi, teleportuj se sem. A komandére, komandére, to je stejný problém s tebou. A ty se teleportuješ sem, takhle odejdete úplně. Tak, bez vám. A začneme obsazovat. Že jo? Já tě potřebuju tady, chlapče. Kde mě potřebujete? No to je dobrá otázka. Aha, dobrý, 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 ale nemusíš tu schopnost jako používat úplně, když tam už nikdo není. Já na tom jako netrvám, úplně jako stoprocentně. Tak, já mám takový nápad, skromný nápad, hoď to sem. Jak jste viděli, tak to skoro zničilo ten barák. A já mám dojem, že dřív zničím ten barák, než to, co je v něm, jo. Samozřejmě tím, že zničíte to, co je v něm, tak zničíte i ten barák, jo, to jako... Si nedělejte iluze. Jako nemůžete zničit to, co je v baráku, teda... Bez... Nemůžete zničit barák bez toho, aniž byste zničili to, co je v baráku. To je snad logický, ne? Samozřejmě může se stát, že třeba špendlík přežije, jo, nebo tak, ale... Ale jako, je to dost nepravděpodobný, jo. Tak, ty tam takhle úplně vyletíš. Nejlepší na tom je, že on je vůdce klub. Sakra, u nich to takhle nefunguje. To je, já jsem na to zase zapomněl. Dobrý, tak jdeme dál. Jo, použijeme náš starý osvědčený cheat. To se dělá takhle. Pojď sem. Já vám to ukážu. Jako on to není cheat, že jo, on je to jako bug, že jo, on je to legitimní bug. To je jako... Nic proti, ale to mě už to nebaví, jako já tam hodím prostě tohle. Já jsem tam hodil v dobrý vůli jenom granátek a oni to přežili, zmetci, ošklivý. A on tak nezdar. Jako... Když ne střepinový granát, tak tohle. Tak, jako tohle to je jako double obklíčení, jo. Jako myslíte si zdát, že double obklíčení něčemu pomůže? Jako jestli jo, tak, ale sakra. Tady. Ne, doufám, že jsi nebyl fallen, jako. Ne, nebyl jsi fallen, protože to bys neměl ještě jednu jednotku. On se za tebe nějaký tvůj seržant zase obětoval, že jo. Jako vždycky, no, tak to je mi jasný. Jaj, ale tak tohle to mě neuvěřitelně štve, tyjo. Stahuj se! Dobře, tak se všichni stáhneme. Pojďte, všichni se stáhneme, všichni půjdeme zpátky na výchozí pozici. Jako nikdo neumřel, protože to by tenhle ten neměl prostě tu jednu jednotku, to víme. Naštěstí on jakoby, když Cyrus umře, tak se za něj někdo obětuje. To je prostě tak, no.
Vemte si to, že byste prostě měli nějakýho komandéra ve svý četě a aby a vždycky, když on by jako umřel, tak vy byste mohli položit za něj život. No a protože jste spořádaný voják, že jo, tak byste to udělali. No. Tak, já každopádně použiju tohleto sem. Chudák ten barák, ty. Tahle ta hra, to je vážně něco, jako já zničím barák jenom tím, že praštím do země. Jako upřímně, jako kdyby někdo vyvolal zemětřesení, tak tím jako barák zničíte, jako to. Jako nebudem si nic nalhávat. Hele, chlapče, kdyby si mohl hodit tohle a zkusit doběhnout semhle. Jenomže tohle to stejně už nikdo nemá jako co nosit, jo. To jedině, že by to bylo prostě lepší. Hele, a vy se do sebe necháte jako střílet, proč? Já, ale tak to jděte, to si dělejte bobříka z někoho jiného, jako. Ty skoč sem. Ty skoč sem. Aha, tady je tank, jo. Tady je jako legitimní tank, jo. Hele, vy tohle už dávno máte obsazovat. Když je tady ten tank. A ten tank nám chce jako co? On ten tank chce ujet? No to nemyslí vážně, snad. Trošku si jenom myslím, že je škoda, že ten poslední boj to bude pak celý díl, že jo, samozřejmě, jeden díl jenom na ten poslední boj. Ale chtěl jsem říct, že je docela škoda, že vlastně vy nemůžete, že ne, ne jinak. Normální strategii, v čím dál jste jakoby, tím ty mise jsou delší. Tady prostě v týhle, jak vidíte, tak prostě tady jsou 8-minutové mise, 7-minutové mise, úplně stejně jak na začátku, jenom se prostě stupňuje ta obtížnost. A upřímně, teď by to bylo ohromně těžký, kdybychom neplnili ty nepovinné mise. Tohle to může odhalit Cyrus mimochodem. A my teď dostaneme pecku od granátu, protože já nikam nepůjdu rozhodně. Jako to mi za to nestojí ten granát. Jak jste viděli, tak právem, protože ten granát prostě nedělal vůbec nic. Tak. Jo, takhle, aha. Dobře, no. Tak jo. Nazdar. Mám pro tebe kamarády. No. Tak já bych chtěl vědět, kde je ten střevohryz, nebo kostodrtí, nebo jak se to jmenuje. Tak, ty si dej tohle. Tak kde jsi, kámo? Jsem tady na tebe úplně připravený a já bych chtěl zkusit tohle. Takže já to se takhle vysadím. Jo, to mi sem hodí tohle. Já jsem si to myslel, sakra. Dobrý, takže já se dám tohle. Já doufám, že ho to. Jo, jeho to zvedá. To je dobrý, to je dobrý. A on je mezi těma dvěma, takže on dostane dvakrát. Ne, ono to odhodilo. On nedostal skoro nic. No a já jsem si tím zničil tohle, no tak to mě teda ohromně těší. Ale dobrý, já jsem si to chtěl jenom vyzkoušet v této misi vlastně. Jaj, utíkej, utíkej! Jau, tohle bolelo. Jo, upřímně, dokud. Já vždycky, když hodíte granáty, tak se asi nebudu nějak. Cože? Co to jako mělo být? Asi hodím tohle. No, jste drsný, no. Hej, ale tenhle ten chlapec, to je vážně drsňák, teda. Utíkejte! Utíkejte, všichni utíkejte! Tohle je nějaký ten meteorit, nebo co to je? On si tam do toho sám vleze. Tak to není asi úplně chytrý člověk, no. Teda, on to není člověk, samozřejmě. On v Warcích se jako všeobecně říká, že nejsou úplně chytrý. Já jsem dlouho přemýšlel vlastně, co to je ork v češtině. Nedávno jsem objevil, vlastně já jsem o tom nepřemýšlel, spíš jsem nedávno narazil na článek a tam vlastně jsem mluvil o skřetech. A na konci tam jako jsem, na konci to jako nebylo do přeložení, to byl článek jako je přeložený z angličtiny. A ke konci už to byly orci, takže
Nejsem úplně přesvědčený o tom, že orky skřet, ale je to možný. Chlapče, umři, nedělej těžkosti. Aj, tak zničte napřed ty jeho přisluhovače, protože to je vážně zlo. No tak ale tohle to už by mohlo zabolet, jako. Upřímně, 3 na 1 to už by mohlo zabolet. Jo, já mám takový skromný, takový dojem, že bych mohl dát tohleto sem. Vy dva, že byste se mohli stáhnout vesměs. Tohleto sem. Tohleto sem, tak. Tak tohle to je hodně dobrý, to je hodně krutý tady to. Ale tohle to je zase takový jakoby malej cheat, jakoby jako jsme dělali předtím s tím avatarem, prostě. Ten kostodrč to už prostě je nějaký vyšší úroveň jako toho no. To už asi nebude úplně nějaký malej obluda. Tak, já se na chvilku hodím tohle, ať tady vydržíme trošku díl. Aha, to je dobrý, ještě jsem si to hodil, já jsem si ani, no, nikdo mi neumře, kámo, nikdo mi neumře. Já ti to říkám po dobrým, jako. Zatím to říkám po dobrým, až to začnu říkat po zlým, tak to bude horší. Tak, dobrý, vy půjdete domů, vy se potřebujete dohýlit, vy půjdete taky domů. Hej, vy jdete domů, já jsem řekl, že jdete domů, a když já řeknu, že jdete domů, tak prostě jdete domů. Tak, protože on sem až jako by neměl chodit, takže jediný jak tohle teda může on ničit je, že tam dojde s tím. A teď jsi mu dát kolečko a já doufám, že tady není nic, co... Jo, ale tyhle ty tam můžou chodit. Já doufám, že tady není nikdo, kdo mě může odhalit. Jakou to u těch Eldarů, tam bych to i pochopil, tam jsem se i trochu bál. No, tak to jsem vás teda zničil. Tak on bych chtěl minit, jo. Miny jsou prostě spolehlivý na tohle. Oni se tady furt přeskupujou kvůli těm granátům. Mě štve, že je tady teď tolik těch orků, jo. Já je zrovna o tamtuť utečou. Kostodrťovi skoro nic neudělám, jo. Nazar. No tak já jdu zase no, jako nemá smysl tady čekat, jako až se doléčí, jako už mám půlku no. Má 199 tisíc životů? Kolik má můj komandér jen tak mezi náma? 708. Tadeus 714. A Cyrus jenom 300. Já dohromady nemám ani 10 tisíc. A on má 199 tisíc? No to snad ne. Tak, ty si hoď tohleto sem. Plesk, plesk, plesk. Jo, on teďkon takhle poběží. Ale on nějak nedoběh. On je asi trošku hloupoučkej. On je snad úplně hloupacatej. Ne, to se omlouvám, to se zase použil od jiného let's playera. On je prostě kulíšek. On je kulíšek, protože já jsem se koukal asi na 5 dílů od jiného let's playera. Mimochodem, to je úplně super let's player. Au. Dej tohle. A utíkej domů. Utíkej domů, utíkej takovým způsobem, utíkej, jakým se ještě nikdy neutíkal. Kdyby si mohl teďkon tohle použít sem úplně, jako bylo by to hezký od tebe. No ty už odtamtud neodejdeš, jako pokud si neodešel do té správné chvíle, tak už neodejdeš vůbec. Jako to ti říkám na rovinu, chlapče. Jako nechci do tebe nějak rain nebo tak, ale pokud si neodešel do té doby, dokud si měl, tak to už neodejdeš, to. Ork eliminated, dobrý, tak Tadeusi, ale tak tobě by to nemuselo trvat zase tak dlouho, ne?
abys tam doběhl. Tak. No bych se ho chtěl dotáhnout zase k těm věžím Tarantula, jako upřímně. Au, au, au. Jako tohle to mě dost bolí. To není totiž charge, to je... Já jsem myslel, že to je charge, on to není charge úplně teda. Dobrý. Tak z toho odejdi, protože Tadeusovi to očividně nedělá úplně dobře na pleť. Aha, dobře, a tak tohle nám neudělá dobře na pleť nikomu, takže zdrhat. Zdrhat všichni. Tak přesně, ať on je v tom. Neříkejte mi, že mu to nic neudělalo prostě. Jo, dělá, ale úplně nic. Jo, this is Avitus, to je hezký, no. Joey smrkat, takže já jsem hned tady, hned jsem tady, já potřebuji skočit pro kapesníku, že mám. Teď vidím něco úplně ultimátně bugerský, jo. Chcete mi říct, že on došel až tý centrika někde, vůbec nemá co dělat mimochodem. Tam hodil spell za čtvrt vteřiny, ani ne prostě. A zase začal odcházet, aniž by ho dokástil, no tak. To je mega borec tohleto, ten chlapec to je mega borec. Jako chtěl bych mít jeho skill, jo. Já bych spíš chtěl mít jeho životy, jo. Kdyby to bylo jenom u komandéra prostě, tak to bych se tady s ním dokázal plácat prostě hodinu, to. Čup. Dobrý, takže ty běž domů. Ty tam ještě chvilku můžeš zůstat. Ano, ale Cyrusovi to taky asi nebude dělat úplně dobře na pleť, jo. Jako upřímně, myslím si, že Cyrus nepatří mezi ty, kterým by... No, ale tady jako Avitusovi to taky nebude dělat dobře na pleť, jako a komandérovi taky už nedělá dobře na pleť, ten chlapec. Přece bys jim nechtěl poškodit pleť, kosti drti. Ne, tam přece nemůžeš dojít. Jako takhle bych si ho mohl upřímně dotahat až domů, teda. A kdybych si tam teda nezničil tamto, tak je to daleko jednodušší, jo. To jako to si budem povídat, jo, ale... Já jsem jako doufal, že to bude jak v těch obraných misích, že jo, prostě rozdrtím na první dobrou. Jo, a teďkon Dragnaut, no tyjo, vy jste kulíšci přímo. Tak kdybych měl jako něj ty granáty, já bych mu dal možná ty granáty proti vozidlům. Tyjo! Kdyby aspoň házel ty granáty a neházel tyhle ty kraviny, tyjo. Mně se jenom nelíbí, že prostě rakety jsou naváděny jenom proti strojům. Jakmile bojuje s čímkoliv jiným prostě, tak to naváděný už není, jo. Aha, já se zase klikal úplně někam do pryč, dobře. Tohle hoď sem, prosím tě. A běž domů, jeden ti ubil prostě a nemůžu dovolit, aby nám někdo umřel. A... Já mám takový nápad, ale když on to může dávat, tak já to můžu dávat taky, že jo. No jo, já myslím, že ten greenskin nám ukazuje jeho odvahu pořád, jako. No dobrý, tak ty jdeš domů taky ovšem, Avitusy, ty jdeš domů. Nechte tam komandéra, prostě ten tyko nemá kudy utéct zrovna totiž. Ty už se můžeš vracet pomaličku. Co to bylo? Au. Dobrý, ty běž sem, nahradíte komandéra zase pro změnu, jde komandér domů. Victory or dead, dobrý. Plesk, nazdar! Jako ty ses rozhodl, že mi tu centriganu prostě zničíš, jo? No to je moc pěkný, ale jestli budeme bojovat tady, tak ti další jednotky, co sem přijdou, nepomůžou, jako. Víte to, doufám.
Aha, aha, dobrý, ty už jsi sám, jo. Tak ty běž domů. Vůbec se s ním nezabývej, jako. A vidíte to, kam až běží? No, ale tobě to neudělá úplně dobře na play to jeho. Hej, co to je, jako. Uhněte mu. Oni se tam, on se tam o něj zasek? To jako vážně? Hej, tak tohle bylo hodně krutý, ale. Já vím, že byste si mohli říct, to byl velký fail, ale ne, to bylo prostě krutý, jako. Dobrý, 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 komandére, tohle ti nedělá očividně dobře na pleť. Vy se trošku stáhněte, on by se měl stáhnout taky, protože vám by nedělal dobře na pleť zase. Já se nedivím, že mu to skoro nic nedělá, jako. Plesk, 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 tak, všichni do něj. Plesk. Všichni do něj, říkám. Má 0-0 nic životů, prostě. On jich má teda 40 tisíc, jo, ale... Dobrý, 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 utíkáme, všichni utíkáme. Všichni utíkáme úplně mega pryč. Ať to tam vykrosí ty meteority pěkně. Aha, ty jsi úplně vzadu, jo, tak to má být. Takhle nějak bych si to asi představoval. Cyrus úplně vzadu. Ale opravdu, jako. To je jako jediná věc, kdy... Hele, ztrať se. Ztrať se, zneviditelní se. Dobrý, dobrý, už jsi neviditelný, tak to je super. Tak, bez vás, a vy se můžete odkryt. A jdeme do nich. No jsem mohl, já jsem se musel ještě vysmrkat. Ty jste zničili jeho, už konečně, jako. Nějaký finální řeč byste mu dali. Ano, tak ty už můžeš jít zase domů, protože on dal tady finální řeč, očividně. Našemu kamarádovi Tadeusovi. Aha, dobrý, tak vy jdete taky domů, jako teďko nepomůžete komandérovi. Ty už můžeš jít taky domů, no. Plesk. Utíkej. Jako tohle to bylo hodně krutý, teďko mi málem umřel. No to já věřím, no. Hopla. Má 0-0 nic životu, jo, takže já bych teoreticky ani tohle Dragnauta už zabijet nemusel. So much for me, boss, Paul. Orc threat eliminated. Relay a safe approach. Tak, já dám ještě teleportu komandéra, aby tam nechyběl. Výborně. Výborně. To by mě zajímalo, kolik za tohle dostane ve bodu. 80%, to je dobrý. 4 ze 4, to je taky dobrý. A 24 minut. Jsem si ani nevšim. Skra? No jo, my už natáčíme skoro 40 minut. Ale dostali jsme za to krása, tady máme 3 továrny, takže zítra máme ještě jeden výsadek dneska. Já zní to divně, ale ještě si prodáme věci, máme ještě minutu do 40, něco mezi 30 a 40 minutami. We are the Emperor's Angels of Death, Thaddeus. Do you think death will overlook us? I suppose not. But why focus on the possibility of death? Today is a day of victory. That's the point. Your death is not merely possible, Thaddeus. It is a certainty. Maybe in this war, maybe in another. One day you will die. Teda to je optimista, ten Cyrus. Jako tohle to se musí nechat, jako optimista to je. Stored away. So you may call on it when that day comes. No dobře, tak já každopádně tady Avitusovi konečně nasadím tohle. On to nemůže nosit. A on může nosit teďko... A
No tak to je ovšem ale velká, velká prvít, dobře. Takže on může nosit obě tyhle věci. Já jsem teda uvažoval, jo, vlastně on musí jako nosit ovšem tohle. Ale já tohle to skoro nepoužívám, ten Cygnus, on už teďkon stejně skoro na nic. No to nevadí, no, tak. Já ho dám sem, protože já mám opravdu takový dojem, jako, že potom... Mistrovská střelovací puška, na tohle se podívám. 161, jako větší poškození to má. Že já potřebuju tu jednu k síle, abych neměl to žádný slitování, že jo. Jo. No dobře. Aha, dobře, tak na tohle se podívám. Dobrý, tohle to si dám. Tohle to si taky prodám. Tak to chci radši tohle větší poškození zblízka. Další úroveň. Už 20, no konečně. No jo, tak tohle to si dosadíš, kámo. Tak, bezva. Podíváme se tady na Cyruse. Jedna k atributu střelné zbraně, no to mi už nic nedá. No tak tohle to chci jako 98 na blízko, tak to je super. 19, no já bych pro ně potřeboval tu 20. No tak on to stejně může nastavit, tenhle může mít ty tři vybavení. Tak, já se ještě podívám teda tady na TDA. No tak já mu nasadím tohle. Tak, trošku jsme se ještě dovybavili. Dovybavili jsme se a máme ještě jeden výsadek, takže já zítra si dáme obě tyhle ty třídenní mise. A pak bychom měli ještě zajít sem, protože terminátorskou pěst to prostě potřebujeme. Potřebujeme ji, já jsem si myslel, že ne, ale budeme ji potřebovat. A poslední boj není speciální úkol, poslední boj je myslím poslední úkol. Tak, tohle nevím úplně. Dobře, takže já vám každopádně děkuju, že jste zhlídli tohle video. Jsem velice rád, že jste ho teda zhlídli. A pokud se vám video líbilo, tak nezapomeňte dát like nebo koment. Určitě by to bylo super. A já vám děkuji za zhlédnutí a hezký den, přátelé. Sayonara.